Jan Ladislav Pospíšil se do královéhradecké historie zapsal jako osvoboditel města spout hradebních. Na začátku 80. let 20. století začali radní města usilovat o zbourání pevnosti a umožnit tak rozvoj průmyslu a obchodu. V roce 1884 se po náročném jednání v Praze a Vídni povedlo Janu Ladislavu Pospíšilovi v čele s burgmistrem Kolínem sjednat dohodu s ministerstvem války a od tohoto dne byla hradecká pevnost formálně zrušena. Ještě téhož roku začala první demolice na místě dnešního Pospíšilova pomníku. Představitelé města slavnostně vylomili první cihly z opevnění. Slavnostní řeč k této události pronesli radní města, kromě Jana Ladislava Pospíšila, kterému to znemožnilo nepříznivé počasí. Tímto ale vše neskončilo. Vedení mělo v plánu vybudovat z města novou urbanistickou zástavbu a vyniknout tak v kvalitě života pomocí regulačních plánů, na které nechalo vypsat soutěže. Právě pro schválení regulačního plánu musel Jan Ladislav Pospíšil vynaložit velké úsilí, aby obhájil před zastupiteli údajně přílišnou velkorysost návrhu. Dále zajistil odkup celé pevnosti od státu a 3. března 1893 za bouřlivého potlesku městského zastupitelstva oznámil, že kupní smlouva byla schválena. Bohužel po období neustálého duševního vypětí byl přímo na zasedání zastižen mozkovou mrtvicí a o 3 dny později zemřel. Paradoxně se zbourání celé pevnosti nikdy nedožil. Na jeho počest byl vystaven pomník a byla po něm pojmenována ulice. Dnes odpočívá Jan Ladislav Pospíšil na Novohradeckém hřbitově u kostela svatého Jana.